Dobrý den, vážení přátelé. Hluboce si vážím toho, že jste si v tomhle africkém odpolední našli čas, přijeli, abyste nás podpořili. Jenom bych to upřesnil, já tu zastupuju několik iniciativ, sdružení občanských, neziskových organizací, ale prosím vás, žádná z těchto organizací není financována ani státem, ani Evropskou unií, ani americkou ambasádou, dokonce ani českou televizí. To je jenom na upřesnění. A jelikož už mám mozek taky lehce vyschlej, snad se neurazíte, když budu koukat tady do taháku. Takže prosím vás, asi jste si všimli toho, že se rozpoutala, ojedinila, v podstatě se dá říct, bitva o vědomí, nezávislé myšlení a o hodnoty, které jsou vlastně podstatou této civilizace. Tahle bitva vlastně spaluje už celou Evropu a nejinak je tomu u nás. V české televizi, v českém rozhlase a v některých velkých médiích kontrolují takřka beze zbytku, aspoň tu publicistickou část, lidé, o kterých si troufnu tvrdit, že jsou ze skupiny, nebo alespoň určité procento z nich, vítačů, rusofobů, kolaborantů, zkorumpovaných vlastizrádců a určitě si vymyslíte i kategorie další. Ale Dvořáku, poslouchejte! A to, co si můžete na televizní obrazovce v posledních dvou letech sledovat a porovnávat s nezávislými informacemi ze světa, vypovídají jednoznačně o tom, co se děje. V těch zprávách, které nám každodenně nalévají do hlavy oni a takzvaní experti, všimněte si, že jsou to pořád ti samí na všechno dokola, tak je vidět, že žijí v iluzi, že stokrát opakovaná pravda se stává lží. Záměrně rozbíjí českou společnost, ale díky tomu určitému duchovnímu potenciálu a nezávislým informacím dosahují pravého opaku. Díky vlastně těmhle informacím začínáme nejen my, ale i další občané vnímat, s jakou hrůzou, mediální hrůzou, potažmo hrůzou, máme tu čest. Kalich národní trpělivosti už začíná přetékat, nebo opravdu ty lži, manipulace a zamlčování pravdy, zejména v publicistice české televize, již zjevně překročili kritickou mez a ohrožují život společnosti na mnoha frontách. Vlastizrádné řádění zpravodajské sekce a trapný exhibicionismus některých jejich moderátorů zcela degradují základní poslání této kdysi veřejnoprávné televize. Zjevně nastává čas vyčistit augiášův chlív zvaný česká publicistika. Vnímají to již někteří nejvyšší představitelé státu, dokonce v čele s panem prezidentem Zemanem, který svými moudrými slovy národ spojuje. A teď prosím, aby si tohle publicisté zapamatovali. Zeman svými slovy národ spojuje a nerozděluje. A pomáhá nám probouzet národní vědomí z toho dlouholetého spánku. Aliance národních sil, a nejen ona, sleduje ten vlastizrádní vývoj v našich médiích s velikým znepokojením. A stejně vnímá i hru na mrtvého brouka, kterou hraje Rada České televize, Rada pro rozhlasové televizní vysílání, volební výbor poslanecké sněmovny, který tu radu obsazuje a další. Česká televize, bohužel, musíme to konstatovat, má už dnes s Českou republikou společný název, občas jazyk a hlavně koncesionáře, kteří jsou proti své vůli nuceni na podvratnou činnost české publicistiky v tomto zařízení finančně přispívat. Co vzkážeme těm, kteří v budově zpravodajství usilovně pracují na dalších manipulacích s naším vědomím, navrhuji třikrát provolat. Rozbíjte společnost, vašich lží už máme dost. Můžeme začít? Takže, rozbíjte společnost, vašich lží už máme dost.
Znova. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost. Rozbíjíte společnost, vašich lží už máme dost.